4. listopadu, půl šestý ráno, tak jsme po 24 hodinách přes Mnichov do Há dorazili konečně do Maskatu. Tak moderní země, tady to neuvěřitelně skolabovalo na tom, že tady vlastně se prodává vízum, vyměňují se peníze, všechno dělá jedna ženská, ta druhá už se 10 minut přihlašuje do počítače a stojí tady asi dvě letadla. Neuvěřitelná záležitost. Všude se tady stojí fronty, tam stojí další fronta. Na Bimach Singh Hall, trošku je to špinavý snad. Zdá trošku cirkus, tady jako potápění skvělý, to si nebudu tady představit, jo. To zdravě, co na to řeknou kluci. Další perličky až na míst na pláži, to bude stát za to. Tak a teďka vyjde na povrch to velké překvapení, protože přestože jsme měli zamluvený auto, Jeepa, tak ho prostě neměli a po hodině debatování a hádek jsme nakonec museli si vzít Focusa, se kterým se nedostaneme na pláž. Tamhle jsme měli jedna na White Beach a bohužel tam nemůžeme projet, tak jsme to zkusili tady, že máme hlad. Takže chceme tady najít a vykoupat, se hledáme stín. Tady je ona, kingfish, ale jas makrela. Bude, je to tady kouře. Jo, bez jeepu, to se to blbě hledá přijet na pláž. Zaplať pámbu na tohleto místo. Bohužel nejsme sami, ale jsou tady aspoň korály, takže kusy jsou tamhle někde ve vodě. On prostě poznal, kde je oslu ráj, no. Hej, hej, pojď, ne. Slibuju ti, že nebudeš největší osel. Pojď, ne. Rohlíkem to začíná. Tak první podvečer a noc v Ománu. Tak zkusíme, jestli bude vidět výsledek našeho nočního lovu. Tak víme pro příště. Klepítka, jo. Takže tyhle ty jo. Já vám ukážu, který druh ne, vole. Tyhle ty. Takže tenhle druh. Ne, ne. Petře, tohle jo, vidíš to? To je prostě maso. No ty zadní, co byly tam vzadu. Ty jsme mohli vzít i ty manjčí, protože ty mají vlastně každý. No, a tak to je škoda dost. A tyhle? Ty jenom velký, no. No ani velký. To je dobrá. To je dobrá. To jsou ty dole, vole, to už byly tady dole. Ale tady, vidíš to? To je ráno. No, to je klasika, to je no. Tady je to uvohně. Jsou ty ze... S česnekem my máme, jo? Abyste věděli, vole, že se tady nechváká, ale to má. A ta síť byla hodně platná, jo. Martino, slyšíš to, jo? Ještě udělej několik blistiků trochu. Tak a učte se, tyhle, jak se to dělá. Vole, to bylo hezký. Učte se ve hvězdě. No, to jo.